Vítám vás u dalšího videa. A dneska chci mluvit o problematice internetu. Možná si říkáte, jaký problém máš s internetem. A ten problém je docela jednoduchý. Problém internetu je ten, že existuje spoustu lidí, vlivných skupin, korporací a jiných organizací jako takových, který se snaží internet omezit. Snaží se ho cenzurovat, snaží se ho kontrolovat, ovládat, sledovat. Určitě víte o kauzách, jako byl Snowden, kdy Spojené státy mají prostě, stejně tak jako další samozřejmě velmoci, mají prostě úřady, který se snaží špehovat celý svět pomocí internetu. Možná jste viděli různé snahy, ať už ministryně pro lidský práva, nebo i dalších, jakoby třeba i evropských vůdců, kteří se snaží internet cenzurovat, snaží se říkat, co se smí psát na internetu, co se nesmí psát, co už je moc, co není moc. Všimáte si toho trendu? Všimáte si toho, že lidé se bojí internetu a té svobody, kterou představuje? Já myslím, že všechny ty důvody, které tyhle ty lidi dávají, jsou jenom výmluvy. Protože internet je skutečně neuvěřitelný dar, který lidstvo dostalo. Je to cesta, skrze kterou nejenom můžeme dostat určitý typ rovnosti. Ne ekonomické rovnosti, budeme mít všichni stejný stravenky, jo, nebo něco takovýhleho. Ale úplně jiný typ rovnosti. Rovnosti k přístupu k informacím. A rovnost v podstatě i ve vyjadřování. V diskuzích, ve videích, v čemkoliv, co si budete přát. Problémem skutečně je to, že někteří jedinci se to snaží omezit. Možná jste sledovali kauzy o tom, jak se Spojené státy spolu s Evropskou unií snaží dohodnout na tom, jak nějakým způsobem cenzurovat internet. Těch různých smluv, který tohle to měli za cíl, těch bylo už několik. Možná jste to sledovali, už je to třeba od roku, já nevím, 2012, 2013. Neustále se vytvářejí nové smlouvy, které mají za cíl nějakým způsobem dohodnout, jak budou velmoci postupovat vzhledem k internetu. A ty velmoci se samozřejmě bojí, stejně jako politici. Oni nechtějí, abyste sdělovali názory, oni nechtějí, abyste měli možnost volit pomocí internetu. Kdyby to chtěli, kdyby to zavedli, tak si myslím, že víte moc dobře, co se stane. Představte si, že dneska by 90 nebo 95% lidí v našem státě volilo, protože je to jednoduše přes internet. Všichni ti lidé, kteří jsou skeptický, kteří prostě si říkají, no jak já nepůjdu k volební urně a takhle, se přihlásí na internet, jenom se tam nějak autorizujou, kliknou na to a odhlasujou. Je to prostě stejně, jako když to klikáte na Facebooku, to je snadný. Jak myslíte, že by ty volby dopadly? Myslíte, že by zvítězily ty tradiční strany? Pro ty tradiční strany chodí hlasovat prostě ty lidi, kteří jsou zvyklí. Kdo může hlasovat pro ODS, kdo může hlasovat pro KSČM, kdo může hlasovat pro ČSSD nebo pro TOP 09. Tudle ty lidi, kromě pár jakoby nováčků nebo mladých lidí, kteří se nechají třeba ovlivnit a dovolit, tak jsou to prostě ty starý lidi, nemyslím starý věkem, ale ty lidi, kteří jednoduše roky a roky volí. Pár z těch lidí třeba teďka přešlo k ANO, ale skutečně je to lepší, že volí Babiše, já nevím, no. Myslím si, že už jenom to, že jde člověk volbám, ne vždycky samozřejmě, ale dost často ukazuje, že je člověk nějak politicky rozhodnut. A pokud někdo třeba 20 let volí fakt jednu a tu samou stranu, která je v parlamentu, no tak já nevím, nezlobte se, ale to mi nepřijde úplně rozumný. Pokud by najednou začala volit větší množství lidí, zvlášť těch, kteří nevolí normálně, všechny ty hlasy, které propadávají dneska, byly by zvoleny nové strany. Problém je, že ty klasické strany tohle nevolhlasují. Nemůžeme čekat na to, než se tohle to povede. Musíme zvolit stranu, a musíme bohužel do těch debilních volebních místností a udělat celý tenhle ten starý, staromódní proces. Musíme k těm volebním urnám a zvolit stranu, která tohle to z nás udělá, která to prosazuje, která by si to přála, která se přeje modernizovat způsob volení, ale i další věci, jak můžeme ovlivňovat veřejnou správu. Samozřejmě, některý lidi říkají, nechte lidi, oni už mají dost povinností, tak. Jako jakých povinností? Jakože je lepší, že náš stát a věci veřejný rozhodujou a prostě v podstatě ovlivňují a vedou, já nevím,
20, 100, 200 lidí, kteří jsou tam zvolení za nějaký politické strany, chodí si v sáčku s těma svýma aktovkama, s drahýma hodinkama, v drahých autech a podobně. Tuhle těm lidem věříte, že správně rozhodnou o tom, kam jaký peníze mají ve vaší obci? Nebo si myslíte, že občani ty obce by to rozhodli líp? Takže samozřejmě pořád neustále nějaký referenda a tuhle ty věci ve volebních místnostech, to je docela ekonomicky nákladný a časově náročný a všechno. Proto potřebujeme internet. Internet má samozřejmě i další výhody. Neuvěřitelné výhody, to ani nejde samozřejmě v tomhle videu všechno vypovědět. Smyslem toho, proč vlastně natáčím tohle video, je to, abych apeloval na vás. Abyste si skutečně uvědomili, jak cenným nástrojem internet je. Jaký dary a požehnání nám může do budoucna přinést. A jak snadno taky můžeme všechno tohleto ztratit. Teď nacházíme ještě v době, kdy internet je volně přístupný. A můžeme jít buď tím směrem, že skutečně uděláme to, aby internet byl pro všechny. Aby byl třeba celostátní, aby prostě všude byla Wi-Fi. Nebo můžeme jít opačným směrem, kterým nás tlačí bohužel ty zavedený tradiční koncerny a všechno. To, že se to bude omezovat a že ten úžasný potenciál, který v internetu je, zanikne. Ty důvody, které oni říkají, jako že se třeba pirátský kopie a já nevím, stahování a takhle, tak já nevím, za posledních 20 let jako většina lidí asi stahuje filmy a hudbu jenom z internetu. Kdyby jste si naposled koupili CDčko a zkrachovali kvůli tomu ty vydavatelství, já myslím, že ne. Naopak, existuje mnohem lepší cesta. Pokud jste si mysleli někdy, že piráti třeba navrhují jenom to, ať můžeme krást v podstatě, jak to někdo nazývá, skrz internet, hudbu a filmy, tak takhle to není. Oni samozřejmě navrhou nějaký spravedlivý způsob, který pomocí stahování a pomocí toho, že za to něco zaplatíme, umožní, aby byly ceny nižší, aby jsme nemuseli platit za fyzické nosiče, za ty CDčka, za všechny tyhle ty věci. To je prostě moderní způsob. Je to cesta v novém věku. Ty staré zavedené strany, které jsou vedený starýma lidma, kteří se narodili a žili v mládí, ještě kdy internet vůbec nebyl, ty lidi vůbec s internetem nepočítají, oni vůbec nechápou potenciál. Jo, dají si třeba reklamy na internet, vidíte ČSSD, jak tam dá reklamu, nebo že někdo jim spravuje web. A skutečně chápou, jaký potenciál je v internetu? Já myslím, že fakt ne. A proto já osobně tentokrát skutečně půjdu k volbám a rozhodl jsem se volit Pirátskou stranu. A ten důvod je jednoduchý, protože Pirátská strana je v podstatě založena na tom principu, že chce chránit svobodu internetu, která podle mého je svobodou nejenom každého jednotlivce, ale svobodou naší společnosti. Pokud bude internet omezen a všechny ty možnosti v něm, tak si myslím, že už nebudeme mít ten skutečný nástroj k tomu, abychom osvobodili jednotlivce. Jakýkoliv diktatury, které přijdou v budoucnu, a určitě je možný, že přijdou, budou muset kontrolovat internet. Pokud bude internet svobodný, těžko budete mít diktaturu. To vidíte v Číně a na dalších takovýchhle místech, kde prostě na spoustu stránek ani nemůžete. Chcete se dožít takovýhleho stavu? Chcete, aby se tohleto dělo? Chcete, aby stát říkal, hele, tato stránka je nebezpečná, na tu nesmíte, tu vypneme. Já to nechci. Já myslím, že každý z nás má rozum k tomu, aby se sám za sebe rozhodl, jestli tu stránku chce navštívit nebo ne. A to je výhoda naší moderní doby. Svoboda a zodpovědnost pro každého jednotlivce. A ne to, že za vás bude rozhodovat někdo jiný. Dejte mi když tak vědět, co si o tom myslíte, jestli si myslíte, že by internet v nějaké oblasti měl být regulovaný. Já osobně si myslím, že ne. Nenapadá mě v podstatě žádný případ, ve kterém by to bylo odlišný. Možná, pokud bychom vzali internetové sázení, hazard, ale tam si nemyslím, že problém je samotný internet, ale hazard jako takový. Takže pokud máte nějaký nápad, nějaký protiargument, budu rád, napište mi ho do komentů, budu určitě vděčný a jinak se uvidíme u dalšího videa. A hlavně nezapomeňte v říjnu jít k volbám, protože tyhle ty volby fakt budou důležitý a nesmíme dovolit, aby to byl souboj mezi tradičníma skorumpovanýma stranama a velkým oligarchou, panem Babišem. Máme tady na výběr i jiné strany. A myslím, že Piráti jsou asi nejlepší variantou z toho.